trojka to už je starý. Nejbalá, tak to Jmenový motocykl v rukavici ještě. Možná někdy nemáme realizáci vlastně. U rukavice to je nosí ještě za dva jízdy. Když chceš přiradit, tak to má jenom dekompresor, to nemá ani spojku. To je 100 let starý, jo. To je řemeny Origoš, jo. Ten řemeny Origoš, jo. Já jsem to koupil v Německu, to se dneska nesedněme, to já jsem to koupil v Německu. Mannheimu. Ale to už to mám taky 3 roky, asi. Pak jde do Anglie na burzu a... Cože? Pak jde do Anglie na burzu a tam třeba se něco sedne, jo. Když tam v tebe jaký vybrat. Ještě někdy rozsvítěnou. Ale jel jsem na tom, jede to. No to jelo to, já věřím. Ale musí se to roztočit, to je jenom na roztočení. Ahoj. Thank you.
Thank you.